pro vaše funkce v akci. Pod pořadovým číslem 6 skupina Grupo Caliente Bratislava. Ta byla ideálně spojili. Letos na pořadu tento soubor postaví 10% svého vzniku. Na sami slyšíte temperamentní hudba a latinsko-americké tánce. To jsou Grupo Caliente Bratislava. Také oni nás mohou na své vysvětí vystoupení. Větší čtvrtě na 8 na pódiu. Na konečkových bruslích Krásoklub Havířov. Zácná návštěva, přátelé, rodina na historických kolech. Rodina pana Fialy, velkého fanu těchto dokladních prostředků. Pan Fiala z Ola Fíra, 73. Nevypadá to, ale jsou to myslivci, ano. Myslivské združení Havířov, jedna z nejdéle fungujících organizací